Evropská unie je společenství zemí, které se rozhodly spolupracovat, aby zajistili mír a svobodu. Společně řeší problémy, které přesahují hranice jednotlivých členských států. Evropský parlament přímo zastupuje občany členských zemí. Spolu s Evropskou komisí a radou rozhoduje o legislativě, přijímá rozpočet a dává souhlas k přijetí nových členských států. Poslance Europarlamentu volí občané každých 5 let ve volbách podle zásady poměrného zastoupení. Letošní volby proběhnou v České republice v pátek 24. a v sobotu 25. května. Zvoleno bude 21 europoslanců. Česká republika je v těchto volbách jedním volebním obvodem. Volič vždy vybírá jednu kandidátní listinu politické strany, na které může navíc označit až 2 preferenční hlasy. V případě, že nebudete v době voleb ve svém bydlišti, můžete na svém obecním či městském úřadě jednoduše požádat o voličský průkaz. Žádost podáte osobně, poštou nebo vám ji vyřídí na vybraných místech Piráti. Spolu s notářem vyplníte žádost a rovnou si ji necháte ověřit bez zbytečného chození po úřadech. Domů vám poté přijde voličský průkaz, se kterým můžete volit kdekoliv. Jak a kde konkrétně si můžete voličský průkaz vyřídit, se dozvíte na naší stránce www.evropapotřebuje.cz. Přijďte 24. a 25. května k eurovolbám a volte Piráty. Děkujeme.